Firma Maxikosi vznikla v Nizozemsku před více než 30 lety. Je proslulá zejména promyšlenými a bezpečnými dětskými autosedačkami, vyrábí ale také kočárky, které dosahují stejných kvalit. Produkty této značky se mohou pyšnit kladnými recenzemi zákazníků a také řadou ocenění nezávislých spotřebitelských organizací. Autosedačka Maxikosi Pebble Plus je určena pro děti od narození do 74 cm, tedy přibližně do jednoho roku. Je konstruována podle nejnovějších bezpečnostních standardů iSize a lze ji snadno přizpůsobit vzrůstu dítěte, aby bylo zachováno maximální pohodlí po celou dobu používání. Pro výrobu vrchních bočnic byl použit inovativní materiál, který výborně pohlcuje nárazy a poskytuje zvýšenou bezpečnost v případě boční kolize. Sedačka se upevňuje proti směru jízdy. Doporučený způsob upevnění je pomocí základny se systémem ISOFIX. Lze ale použít i upevnění bezpečnostním pásem. Maxikosi Pebble Plus doslova obejme ta nejmenší miminka, a to díky baby hack vložce pro novorozeňata, která jim zajistí lepší usazení a komfortnější polohu. Tuto vložku lze vyjmout, když dítě povyroste a potřebuje více prostoru. Když odklopíte zadní pružný lem, můžete rozložit praktickou sluneční střížku, kterou jednoduše uchytíte dvěma háčky za madlo. Inovativní Easy In postroj lze snadno povolovat a utahovat. Zároveň je jeho velkou výhodou to, že když je otevřený, nepřekáží při umisťování dítěte do sedačky. Až budete potřebovat přizpůsobit pásy rostoucímu dítěti, jednoduše otevřete zadní část sedačky, stisknete tlačítka a jednoduchým pohybem změníte výšku ramenních pásů a opěrky hlavičky. V zadní části se také skrývá malý úložní prostor, který můžete využít pro uložení nezbytností. Potah této autosedačky je zcela odnímatelný a můžete ho tak kdykoliv vyprat. Na výběr je několik barevných kombinací. Autosedačku Pebble Plus lze použít v kombinaci s kočárky Maxikosi, ale i dalšími značkami. Nabízí si také možnost dokoupit dle potřeby k sedačky příslušenství, jako je letní froté potah, pláštěnka a jiné. Maxikosi Pebble Plus je autosedačkou, která splní jak ty nejvyšší bezpečnostní požadavky, tak požadavky na pohodlí a snadné použití. Oceňujeme splnění standardů iSize, vysoce pohodlnou odnímatelnou výplň pro novorozeňata a použití moderního materiálu absorbujícího nárazy.